Dobrý den, jsem Jan Kruzberský, jsem z Krnova, je mi 19 let a právě ukončuji studium na gymnáziu Krnov. A rád bych byl, kdyby moje cesta pokračovala dále na vaší univerzitě na oboru inovativní podnikání. Otevření novým zkušenostem, organizace ani komunikační vlastnosti mi nejsou cizí. 7. rokem hraju volejbal. Jak všichni víme, volejbal je týmový sport. A díky tomuhle týmovému sportu jsem se naučil, že moje osobnost je vůdčí, rád organizuji a vedu lidi. Byl jsem teďka celých 7 let kapitánem, trenérem i rozhodčím. Díky své vytrvalosti a snaze jsem se dostal do extraligy v Ostravě, ale kvůli dojíždění a kombinaci se školou jsem musel svoji kariéru extraligy přerušit. Moje vůdčí schopnosti a komunikační dovednosti se neprojevily jenom ve volejbale, ale třeba na základní škole, kde jsem byl po celé 4 roky 2. stupně předseda třídy a hlavní organizátor. To samé i na gymnáziu Krnov. Avšak veškeré zkušenosti, které jsem získal v životě, nemám jen z volejbalu a ze školy. Dále jsem pracoval v několika podnicích jako barman a číšník, kde jsem pracoval v týmech. A také mám zkušenosti s online tradingem a digitálním marketingem, které nadále dělám. Mám rád změny, s radostí se učím nové věci a i hospodaření mi je blízké. Například s výživným od mého otce, se kterým hospodařím už několik let. To samé s mými mzdami, které mám ze svých prací. Doufám, že jsem vás tímhle videem zaujal natolik, že se uvidíme v dalším kole. Naschledanou!